Ahoj děti, strana nadepsaná ž2 je zakončena čtvrtým cvičením a tento typ cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení. Dejte se do práce. Máte hotovo? Nějaká debata tam je, to nebylo úplně jednoznačné všechno, tak uvidíme, až porovnáme řešení. Nejdříve jste začali zadáním, přečti a vyber. Dobře, udělám i já. Žába umí, nabídka, skákat, krákat, kvákat. Tak žabičko, co umíš? Určitě umíš skákat, no krákat, to umějí v rány ty vylozuješ jiný zvuk. Kvákání, takže kvákat. Ale pozor, máme zde dvě správná řešení, no tak proč ne? Dobře, nemusí být vždycky jenom jedno řešení. Takže žába umí skákat, žába umí kvákat. Ježek umí lovit, dupat, mazat. Aha, tak ježku. No, chytáš ten hmyz a to by se tomu by se také dalo říci lovení. Tak lovit, no dupa to se říká, že ježek dupe, tak, tak dobře, to vyberu také. No a mazat, no když ježek utíká, tak můžu říct ten ježek, ale maže, ale takhle to asi není myšleno, tak to mazat vybírat nebudu. No schválně porovnám řešení tady. Tak jak to mají tady? Žába umí skákat, žába umí kvákat, dvě řešení, tak tady se shodují. Ale koukejte, Ježek umí dupat, tady je jenom jedno řešení, ale já jsem si přidal i lovit a já si zatím stojím, protože ten Ježek opravdu loví. No a teďka je to na vás. Pobavte se s vyučujícím. Nebo s rodičí, jestli by ježek umí lovit, bylo taky správně. Záleží na vás, jestli si to odůvodníte, tak tam to lovit bude. Jestli ne, tak si ho tam nedávejte.